Kapitola 26. Nic zajímavého. V minulých týdnech se neudálo nic zajímavého, co bych vám mohla vyprávět. Proto vám píšu až teď. Utekla dlouhá doba a blíží se Vánoce. Brzy poletím na Srí Lanku já s tátou. Už se těším. Zažít Vánoce v cizině je zajímavé. Nikdy předtím jsem nechtěla být na Vánoce někde jinde než u nás, ale teď se to změnilo. Kdykoliv se budu moct dostat na Srí Lanku, tak budu velmi ráda. Až budeme zpět i starší, tak sami poletíme na Srí Lanku. Bude to suprové dobrodružství, už se těším. Máme to domluvené. Těším se na mého drahého Srílančana z vlaku a na ostatní milé kamarády. Nevím, jak se s nimi dokážu bavit anglicky. Musím se snažit a nestydět se. Až potkám mého nejmilejšího, přeji si, aby mě zase tak krásně hladil a říkal I love you. Nádhera. Také chci, aby mě políbil. Je těžké takovou dobu vydržet bez milované osoby. Potřebovala bych ho mít blízko sebe, mého drahého kluka. Chybí mi a proto se na něho strašně moc těším. Někdy ale pochybuji, jestli jsem do něho ještě pořád zamilovaná. Ale když mi napíše, hned se na něho zase těším a vím, že až ho uvidím, znova se zamiluji. Chci, aby se mnou ležel na posteli, držel mě za ruku, hladil, líbal a šeptal láskyplná slůvka. Potřebuji něhu a lásku. To mi chybí. Ta něha a láska od něho. Nevím, jak to vše dopadne, ale slíbila jsem mu, že si ho vezmu. Dokonce jsme se už domluvili, nebo jen se tak bavili o dětech, kolik bychom jich asi měli. Doufám, že moji babičce nebude vadit, pokud bych měla svatbu srílanskou s milým o pár let starším srílančanem. A děti bych chtěla mít co nejdříve, se to bude hodit. Toť vše pro dnešní den. Naschledanou. Slovo láska. Co znamená láska? Přes oči je páska. Co znamená kouzlo lásky? Přes oči máš velké pásky. Co se skrývá v srdci? Jen já ho chci přeci. Moji lásku kouzelnou, která je teď jenom mou. Mýlím se, když říkám, navždy miluji tě. Nechci říkat lži a jednou ztratit tě. Nechci dělat naděje. Než se člověk naděje, ztratí se ty naděje. Smutný pocit se děje. Pokud chcete lásku vrátit zpět, sundejte si z očí pásku, objevíte svět. Kapitola 27. Už vyrážíme. Super, dnes je 18. prosince a jedeme do Prahy na letiště. Z něho letíme do té kouzelné země, o které jsem vám už vyprávěla. Na poslední chvíli jsme se domluvili s mojí mladší sestřenicí, že poletí se svým tátou také s námi. V autobuse hrají pěkné vánoční koledy. Na Štěpána dobrý král Václav z okna hledí, všude kam se podívá, závěje a ledy. Svítil měsíc a byl mraz, pálil jako divý, a v tom spatří chudáka, jak tam sbíral dříví. Hola páže, pravil král, podívej se honem, odkud je ten sedláček, píšlej něco o něm. Pane můj, ten sedláček bydlí tamhle kdesi, u studánky v chalupě, pod samými lesy. Přines maso, přines chléb, pár polen k tomu, zanesem to ještě dnes sedláčku vědomu. A tak šli král s pážetem a tak vyrazili, i když venku vítr dul a byl se v čísili. Pane můj, je hrozná tma a je hrozná zima, sotva jdu, už nemůžu, strach mě z toho jímá. V
Podej nohy do mých stop a pojď dál, můj hochu. Za chvíli ti nebude zima ani trochu. Skládal nohy krok co krok do stop po svém králi a kam vkročil svatý král, tam i sněhy hřály. Propověř tak křesťané, boháči i páni, ten co cítí s chudými, to jde požehnání. To je krásná koleda, kterou jsme zpívali ve škole. Já si na flash přehrávač nahrála různé vánoční písně a koledy, abych je mohla pustit třeba mým kamarádům ze Srí Lanky. Už jsme na letišti a celou halou zní ty krásné koledy. Sem, pastýři, sem do Betléma brzy, sem, pojď se, nemeškejte, ať vás cesta nemrzí. Sem, pojďte, nemeškejte, ať vás cesta nemrzí. Co na nás tak voláš, je nám ani spát nedáš, co anděle posle z nebe, co pak nám to povídáš. Co anděle posle z nebe, co pak nám to povídáš. Už jdeme do letadla. Nechápu, že někomu je v letadle špatně. Já mám radši letadlo než auto. V autobuse a v autě je mi někdy špatně, ale v letadle nikdy. Jak cítím tu zvláštní vůň auta, už se mi dělá zle. Teď zrovna vzlétáme. To mi vždy zalehnou uši. Horší je ale přistávání. To mě uši i bolí. Jinak je pro mě letadlo nejlepší dopravní prostředek spolu s vlakem, protože mi v nich není špatně, jako v autobuse a autě. Letíme, je to v klidu. Jen občas letadlo trochu škubne, trhne a tak. To se vždy leknu, jinak v pohodě. Pustíme si vánoční koledy, abychom si vzpomněli, že jsou u nás v České republice Vánoce. Přišel k nám ten veselý, bez všeho smutku. Narodil se Syn Boží z čistého života. Chválmeš mi svatou Marii, jež je v Boží mateří, Bohem je zvolena, svatým duchem počala, v radosti porodila Jezu Krista Pána. Porodivši děťátko, počekule bati, Jsus tak čistá děvice, byla Bohu máti. Chválmeš mi svatou Marii, jež je v Boží mateří, Bohem je stvolena, svatým duchem počala, v radosti porodila Jezu Krista Pána. Je zvláštní poslouchat vánoční koledy, když letíme do teplé krajiny. Teď mi je trochu zima, potom jsem si ty koledy poslechla. Tedy poženem a honem až do Betléma půjdem. Poženem a honem až do Betléma půjdem. Ty vezmeš housličky, já jdu, ty mám. Půjdeme k jesličkám, zahrajem tam. Ale s Petty si hlavně povídáme, jak si užijeme dovolenou, na kterou jsme se tak těšili. Poletíme dost dlouho, to mě zase bude bolet zadek. No musím to vydržet. Teď se trochu prospím. Nahrála jsem si na flešku různé písničky. Anglické, sinhalské, tamilské, hindské, arabské, španělské, německé, polské, ruské, slovenské a samozřejmě české. Potom je pustím mým Srílančanům. Už se těším. Tak zatím ahoj. Usnuli jsme u jedné krásné koledy. Vondraši má, to živíš li, co se stalo, v Betlemě na seně narodil se náhlo. Ej, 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 v Betlemě, ej, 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 na seně, bem dory přebíraj a do Betlema hybaj.
Jdeš k Betlému, přijdeš poklonu v té královi a potom mu zahrát na prastaré gajery. Až já vím, co spravím, že je také navštívím, donesu pár vajec, abym se pomáhanec. Hvězda zářila a vzduch se chvěl, hvězda zářila a vzduch se chvěl, hvězda zářila a vzduch se chvěl, pokoj všem lidem dobré vůle.